Tak samozřejmě to je obrovská pocta. Nebudu vám říkat reakci, když jsem se to dozvěděla. Velmi si toho vážím a to je nabídka, která se prostě neodmítá. Samozřejmě nějakou představu mám, ale už jsem slyšela, že se vždycky ptá jinak, než jsou lidé zvyklí, takže uvidíme, no. Určitě, já totiž mám s panem Krausem hrozně ráda pohádky, takže určitě bychom se bavili o jeho hereckých výkonech. Těším se velice, zároveň jsem trošičku nervózní, myslím, že to je vidět, ale samozřejmě jsem velice nadšená.